bylo by lepší. No. To dát takhle. Tak jak takhle. Až, no. Jak takhle. Aby byla vidět, aby měl takový větší stabilitu, když dáš jako proti tomu svahu, ne? Takhle. Hm. To tam rozkáde, tak to ještě tak potřebuje. Co si děláš to ze skladěnou? Co začal lomcovat jedna jednou tady před vlakem? Ty lidi budeš se jíst, no. Ne, já si vás ještě tak vyříkám. Jo. Když se skrčíš, tak mi nevadí. Jo. Neskočil nějak lomcovákem. Už ho to ješel. Až houknu. Ty si víš, že to si to? Продолжение следует...